osmolíčkový parchantíčkový. Smolíček byl malý, rozmazlený fracek. Přebýval u bohatého tatínka, který měl platinové desky a zlaté sako. Tatínek chodíval na různé akce a koncerty a vždycky, když odcházel, přikazoval Smolíčkovi, aby zavřel a nikoho dovnitř nepouštěl. Mimo to také zapínal domovní alarm. Jednoho dne, když byl ten pán pryč, kdo si zazvonil u hlavní brány. Smolíček po třetím zazvonění neochotně pauznul svůj PS4 a když se Smolíček interkomem ptal, kdo to je, ozvali se líbezné hlásky. Smolíčku, Smolíčku, otevři nám hlavní bráničku, vezeme překvapení, jen ti to předáme a hned zase půjdeme. Smolíček by byl rád otevřel, ale bál se, že dostane za uši. Řekl jim, že jim neotevře a neotevřel. Druhý den se v interkomu ozvaly ještě líbeznější hlásky než včera. Smolíčku, chlapečku, otevři nám svou bráničku, vezeme skvělou akcičku, elektro a high-tech vychytávky pro mladé, jen mezi dveřmi ti dárky dáme a hned zase půjdeme. A ne, Smolíček že neotevře, že všechno už stejně má, ač by byl rád otevřel a na všechny ty věci se podíval. Tu začaly hlásky v interkomu plakat a naříkat, že jim Alzák vynadá, že je šéf propustí, že je to vánoční akce zdarma, až to bylo Smolíčkovi líto. Viděl tu hleva na internetu onu akci s Poleo Expressem a dárku se mu zachtělo. I pootevřel jim hlavní bránu a pak i vchodové dveře a už byli návštěvníci ve světničce. Chytli Smolíčka a utíkali s ním pryč. Tu se pustil Smolíček do volání. Za bitcoiny, za alzáky, za tátovi zlaťáky, kde všichni jsou, Smolíčka, parchantíčka teď unesou. Nikdo ho neslyšel. Ochránka měla volno a tatínek ve zlatém saku byl daleko, daleko. Zpíval totiž v Německu. Smolíček se u únosců měl dobře. To je pravda. Samými lahůdkami ho krmili, ale jen proto, aby stloustl a pak ho chtěli zabít a sníst. Zavřeli ho a nikdo si s ním nehrál. Ale i když mu sebrali všechny jeho věci, kde pak žádné jojo nebo prak, vzali mu tablet, vzali mu mobil, iPad, iPod, laptop i konzoli. Ale nevzali mu hodinky. Smolíček neměl nějaké obyčejné hodinky na natahování s rafičkami. Smolíček měl hodinky Apple Watch Series 2 Watch Edition za 33 000 korun a ty samo sebou neukazovali jen čas. Jakmile se u únosců dobře najedl, zavolal si hodinkami o pomoc, zásahová jednotka všechny únosce postřílela a Smolíček byl ještě tentýž večer doma u svého Sony PlayStation 4 a pojídal drahé čokoládové dobroty. Tatínek se o něj tak bál a byl moc rád, že se mu nic nestalo, tak mu koupil nový iPhone X, a všechno bylo v pořádku a měli krásné, klidné
Vánoce. Z toho plyne, milé děti, že nesmíte nikomu otevírat, aby vás neunesli. A když už se to stane, je dobré mít na ruce hodinky Apple Watch Series 2.